Jednou, a to už je dávno, bydlelo v hezké vesničce u lesa malé hodné děvčátko. Lidé je měli rádi a usmívali se na ně, ale nejraději je měla maminka a tatínek a babička. Ta měla děvčátko tak ráda, že by mu byla všechno dala. Jednou mu koupila pěkný červený čepeček, Tenkrát se takovému čepečku říkalo Karkulka. A děvčátku se tolik líbil, že ho mělo stále na hlavě. Také mu hezky slušel. Když lidé viděli děvčátko stále jen s červenou karkulkou na hlavě, začali mu říkat červená karkulka. A brzo mu tak říkali i doma. Babička červené karkulky měla chaloupku v lese. Někdy přišla babička za karkulkou a někdy šla karkulka s maminkou do lesa za babičkou. Jednoho dne, brzo ráno, upekla maminka koláče a řekla karkulce. Pojď karkulko, doneseš babičce koláče. Vezmi si košíček, dáme do něho koláče a také láhev vína. Babičce není dobře a víno ji posilní nikde se nezdržují a jdi hezky po cestě rovnou k babičce. Dej pozor, aby s neupadla a nerozbila láhev. Karkulka vzala košíček a šla. V lese bylo ticho, jen ptáci zpívali. Karkulka si pěkně vykračuje, a najednou, jak se cesta zatočila, stojí před ní veliký vlk. Karkulka se ho ale nebála, protože nevěděla, že to je zlé zvíře. Usmála se na něj a pozdravila. Dobré jitro. Oh, dobré jitro, Karkulko, kam pak jdeš tak brzo? K babičce. A co to neseš v košíčku? Koláče a víno, babička stůně a maminka mě posílá, abych to babičce přinesla na přilepšenou. Ale musím dávat pozor, abych nerozbila láhe. A kde bydlí babička Karkulka? Yes! pořád po cestě a za chvilku je vidět babičinu chaloupku. Rostou tam tři velké lípy. Vlk si pomyslel, to je pěkné. Babička je sama doma, karkulka k ní přijde a to bude dnes dobrá snídaně. Musím to chytře provést, abych je obě dostal. A nahlas povídá. Oh, to si hodná holčička, Karkulko, že neseš babičce koláče a víno. Ale měla bys jí také natrhat květiny. Podívej, co jich tady na pasece roste. Karkulka se rozhlédne a na pasece podle cesty je kytiček, jako když je namaluje. Sedmi krásky, pampelišky, modré chrpy, zvonečky položí košíček do trávy a trhá květiny a skládá je do kytice. To bude mít babička radost, říká si Karkulka. Potom popadne košíček a květiny a pospíchá, aby už už byla u babičky. Vlk šel zatím rovnou k babiččině chaloupce a zaklepal na dveře. Babička se zeptala, kdo to je, a vlk řekl tenkým hláskem. Karkulka. Babička řekla, jen si karkulko otevři, není zamčeno. Vlk otevřel dveře, vběhl do světnice a než se babička nadála, chlamst a babičku celou spolkl. Potom si dal na hlavu babičín čepec, vlezl si do postele a čekal. Za chvíli přišla karkulka. Dveře byly otevřené, tak vešla do chaloupky a pozdravila, ale babička jí neodpověděla. Karkulka postaví košíček a květiny na stůl a jde k babičině posteli. Jak to má babička ten čepec? Diví se Karkulka. Ani ji není vidět obličej. A ty dlouhé uši. Babička! Proč máš tak dlouhé uši? Abych tě lépe slyšela. A proč máš tak veliké oči? <laughs> abych tě lépe viděla. A proč máš tak velikou pusu? Oh, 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 abych tě mohla lépe sežrat. A vlk skočil z postele, rozevřel tlamu a chlak... A chudáčka? Karkulku spolka. Potom si lehl znovu do postele, aby si odpočinul. Ale za chvíli usnul a chrápal. Až se všechno třáslo. A zrovna šel okolo myslivec. Slyší z chaloupky chrápání, poslouchá, a myslí si, co to, že babička tak chrápe. Vejde do chaloupky a vidí v posteli vlk. Břicho má jako kouli a babička nikde. Že jí vlk spolk, vezme nůž, popadne vlka za břicho a šmik, šmik, břicho rozřízne a z vlka se najednou vykulí červená karkulka a za ní babička. Obě se chudinky ještě třásly leknutím a děkovali myslivci, že je zachránil. Babička snědla koláče a napila se vína a hned jí bylo lépe. A myslivec stál z vlka kůži, měl radost, že zabil takového loupežníka a že babičku a karkulku vysvobodil.